Cestovní ruch je pro hlavní město Prahu velmi důležitý. Proto jsem ráda, že jsme spojili síly s letištěm Praha a s Czech Tourismem a budeme spolupracovat na tom, aby se turistický ruch do Prahy zase vrátil, aby přijeli turisté, kteří se zajímají nejenom o památky a kulturu, ale o město samotné. Cestovní ruch znamená zážitky, vzdělání, ale také obchod a ekonomickou prosperitu. Pražské letiště se na tom podíví rozvojem leteckých spojení do celého světa. A jsem rád, že se můžeme spojit i s našimi partnery a cestovní ruch podporovat společně. Cestovní ruch pro mě znamená 240 tisíc pracovních úvazků, 300 miliard, ale taky potkávání se s přáteli, emoce a zážitky. Je to návštěva výstavy Sluneční králové v Národním muzeu, Colorsy v Ostravě nebo výlet na běžky na Šumavu, ale taky kongresy. Cestování pro mě znamená vlastně normálně žít.